Čauko lidi, zdravím vás Jonesák a dneska si zahrajeme Skyblock v Minecraftu. Tak, jsme na Gameside serveru, Gameside 3 a budeme na to, takže musíme si vypnout, no dobrý. Tak vezmeme si to lopatu a sekerku, stěžíme si strom, doufám, že nám vypadne sapling. Z tuhle sérii budu natáčet i s Metym, takže příští díl asi už bude i Mety, to nevím. Dneska nemá čas, nebo nevím, co dělá. A tak, teď si dotěžíme ten strom, potom si rozšíříme Island a jdeme na to, no. Tak, to žádný sapling. A myslím, že máme v čase i sapling, takže nám to nevadí, koukám se. Jo, máme 6 saplingu, máme dřevo, se rozšíří. Musíme si nechat i grás. Tak tady máme sapling. Tady si třeba necháme grás, dáme grás. Tak, doufám, že nám to nepopadá dolů. A doufám, že nebudou žádný lagy, zatím já lagy nemám. Tak, nevím, co bude teď Mety natáčet, ale víme, že natočíme ten Minecraft, budeme natáčet spolu. A on nevím, co bude natáčet. Tak, možná bude i někdy host, to nevím. Spadla nám hlína. Tak, tady si necháme jednu hlínu. Ono se to potom přesune dolů. A budeme dole mít grás, aby se nám mohly spawnovat zvířata. Víte, tady už nám roste grás. Tak. To máme. Koukneme se, 63, dobře. Spadl nám další grás, další, grás a lína. Hodím tohle, kolik to máme ještě jedno, OK. Tak. Končíme to, teď si musím vystoupit sem. Když jsme nespadli. Ne, co dělám? Tam to houby tady máme. Tak, teď si ho rozšíříme, uděláme si cobble generátor. To je jedno, jaký to bude. Tuhle Minecraftu natáče, já nevím, jednou, dvakrát denně se budu snažit, jestli bude ten čas. Je škola, tak nevím, jestli bude čas. Díky, zatím máme 3 odběratele, to nám jakože z začátku to stačí, nebo nestačí jakoby, ale jsme za to rádi. Nějakých, na tom vlogu videu nějaký schlídnutí. Já vím, je to špatná kvalita, doufám, že už tady nebude. Tak, musíme si tohle ještě dát, takhle by nám tady rostl grás. Tak. Tak, teď si musíme udělat ten kobo generátor, doufám, že ho dáme. Tak, nevím kolik, tak 3 hodíme díru, dáme sem asi. No ne, takhle. Chytneme to, dobrý. Jo, tak. To hodím sem. A už nám tady roste. Jo, myslím, že jo. Jestli to chytíme, nechytíme, nevadí. No, vůbec nevadí. Chtělo by to, aby nám už narostl Jordan ten. Jo. Tak, dáme si sem lávu. A máme, doufám, že se nám to povedlo, kde máme krumpáč, nemáme krumpáč. Ale doufám, jo, povedlo se nám. Jo, máme cobble generátor. Tak. Jo, dobrý. Tak to už máme, to bychom měli. Musíme si teď nakopat cobblestone nějaký a rozšířit se dál. Se nám to seklo. Se nám glaglo. Minecraft. Nás spadl. Tak, asi já nevím. Už to zastavím, potom se přihlásím zpátky. A zkusím takhle.
Já spadla Minecraft. Tak já za chvilku jsem zpět, tak počkej chvíli. Tak jsem jdu zpět, jenom spadlo to, nebo já nevím. A zase, že by co s tím je. Lol. Dobrý. Tak, doufám, že už ten naposled. Není co s tím já zase. Něco s tím netem mám, nebo já nevím. Co se stalo? Já zatím se prodlouží, nemáme cover. Nevím, co s tím mám, co se omlouvám. Buď mám problémy s natáčením, s lékem, ještě kvalita debilní, anebo tohle, no to už mi pokakejte. Tak. Tím vyřadit, no to mám opravdu na kombáž, kdybych chtěl. Teď si vezmeme budový dřeva, normální dřevo prostě, uděláme si ten pracovní stůl nebo crafting table. Jo. Omega, dobrý, máme crafting table. Postavíme sem. Jo, čestku máme, co si dáme do ruky, dohodíme tam ty věci, takhle. Tak, dřevo tam hodíme, kdybych se nám do ruky. Tak. No, máme si farmu, vezmeme teď ten. Sapling položíme ho sem, nevím, jestli vyroste, ale snad jo. Tak, jdeme nakutat. To máme. No, už to snad popatří normálně. Zatím vypadá, že to jde. Tak, nevím, co bude v dalším díle. Si ještě rozmyslím, uvidíme, jak nám to půjde teď, jestli to bude lagovat nebo ne. A jak budeme mít ten Island veliký, jak si uděláme domeček nebo něco, nebo farmu. Hlavně farmu na melouny a uděláme si ještě na stromy. Saplingy farmu. Nějaký místečka. Doufám, že budeme mít na to hlínu, to doufám, že budeme. Tak, ta hlína. To potom časem vezmu a tu hlínu dám pryč úplně. Jakože nějaký části tady nechám, třeba 4 bloky grasu. A dáme tam místo toho cobblestone všude. Aby jsme měli nějakou hlínu třeba na ty. Někdy budu dělat v 3., 4. díle asi to, obtravku. A tak potom budu dělat úkoly, jakoby, jaký mám dělat na Islandu a taky. Tak, co dál? Si chcete, já nevím, něco někdo se mnou natočit, to asi ne, ale tak můžete mi napsat na YouTube a já vám odpovím hnedka, jak bude čas. Tak, vezmeme kopl, dáme to takhle, co to dáme na kopl. Jo. Tak, tady jsme měli nějakou tu hlínu. No, spadlo nám dolů, nevadí. Stává se. Škoda. Tak. Jo, okay. No, ty grázky máme docela dobrý. Začíná noc, takže zatím se spávnovat nebudu moc teda, ale to začne, až budeme mít větší plochu. Tak, grás můžeme co furt říkám, hlínu můžeme zatím dát do česky. A začneme zase trochu prodlužovat, mám málo toho popisu, ale to nevadí. Stačí. 3 si necháte krumpáč, tak hodím si do česky, aby nechyběly 1, 2, 3. Tak máme 8, tak to ještě dáme sem. Tak. Kouknu se jenom, jak dlouho natáčím, ale ještě asi chvíli. Chci udělat základy zatím. Tak dnešní díl bude jenom kecání a prostě prodlužování a kopání. Jako každý začátek Skyblocku. Ja.
Doufám, že dodělám tuhle sérii, nechci, abys to zrušil. Už tak, já nevím. O lolku už asi nebudu natáčet a protože tak kvalita, když budu mít ten nový počítač, tak se budu snažit to natočit. Doufám, že to bude normální. Tak. Koukneme se, podíváme. Chtělo by to už, aby... To kecám se. Ne, nic, nechtělo prostě. Sám právě. Jste si mohli všimnout. Je tak. Tady nám to rozsetráva už. A teď co dál, co bych měl ještě říct? Všechno zajímavého jsem řekl, já nevím, co mám ještě říct. Máme ještě ne, dobrý, co dělám? Je nestížený. Šup nahoru, tak jsem tu. Zase lag, doufám, že se přestane. Nevím, co se děje furt. Ale jo, dobrý, přestalo to a budu vykopat. Ne, myslím, že slyšíte dobře, když tak další díl se budu snažit, abyste neslyšeli. Někdy je zase lag. Protože když jsem koukal na to video, jak jsem natočil z LOLka, tak moc tam ještě asi neslyšeli. A budu se snažit. Tak, pardon, jenom. Co s tím zase je? Že by už normální. Jo, zatím to jde. Tak, kouknu se, jak dlouho natáčím. Natáčím 12 minut, budu asi natáčet 15 minut. Zadáme. A o 15 minut prostě dokopu ještě pár cobblestoneů, rozšířím si to a budu v oscreenu jakože kopat cobblestone a takhle, třeba si dodělám ten, prostě Island. Někdy můžeme i pokecat na TeamSpeaku, nechci dělat reklamu, ale třeba na Gamesite, jestli chcete. Můžete mi napsat taky na YouTube, Skype klidně dám do toho, jakože do popisu videa a tam Skype a uděláme si ještě s Metim stránku na Facebooku, tu vám tam taky budu dávat. Jo. Tak. No a co dál? Už by mohl být den, aby nám vyrostl strom. Já ho ještě potom někam hodím. Tak. Pardon zase. Nevím, co furt dělám. Ne. Lol. Si dělal srandu. Lol. Co je? Island. Tak. No. Jo, tak zachránil jsem všechno, co jsem měl u sebe. V pohodě. Nevadí, že jsem uvařil, mám všechno. Žádný levy jsem snad neměl, nekoukal jsem. A to je asi všechno. Bez tady toho. Tak ten den by mohl být. Nebudu se snažit psát do chatu. Když někdo něco bude chtít, tak jakože napíšu, odepíšu, ale jinak nebudu psát. Že bych chtěl třeba nějaký věci a takhle. A to nejsem. Tak. Koukne se nám 14 minut, tak tenhle cobblestone sem doházím. Tak. Takhle, to vidíme. Dneska ten nudný díl prostě to víte. Jo. Takhle máme ještě 8 cobblestoneů. Bude stačit na jednu řadu snad.
Tak dokopu ještě jeden. Akorát to stačilo. Tak já se s váma loučím, díky za shlédnutí, za like a za odběr, to je jasný. A klidně dislike, je mi to jedno, prostě učím se, ne? Tak ahoj.